Ahoj, zdraví vás Honza Pospíšil z mobilne.cz. My právě máme v ruce telefon, který se teprve chystá na náš trh a vidíte, že se jedná o kousek od čínského výrobce Huawei, konkrétně Ascend G510. My už jsme se měli v krátkosti možnost podívat na tento telefon, přinesli jsme vám pár fotek. Dnes máme tedy možnost přímo v sídle Huawei Česká republika se na tento telefon podívat trochu více podrobněji. No a vy už na první pohled vidíte, že se jedná o telefon, který bude patřit někam do té střední třídy. Konkrétně ho Huawei bude komunikovat nebo propagovat jako nástupce celkem oblíbeného, řeknuli, úspěšného modelu G600, který jsme si u nás už také recenzovali. Ten vidíte, mám teďka v této pravé ruce v bílé barvě. Jedná se tedy o nástupce, i když žádné výraznější, co se týče tedy těch parametrů, novinky nenabízí. Každopádně i tak se jedná o rozhodně zajímavý telefon, který mimo jiné například je jako jeden z prvních přináší nové prostředí Emotion UI. Tento telefon si tedy dnes představíme. Po stránce designu si můžete všimnout, že nová 510 je opravdu velice podobná předchozí 600, i když ta je tedy v tomto případě v té bílé barvě. Vidíte, že z přední strany jsou ty designové linie opravdu velice podobné, to znamená kulaté rohy, stejná dotyková tlačítka pod displejem i samozřejmě uhlopříčka celého displeje stejná, konkrétně tedy 4,5 palce, stejně tak rozlišení. To se tedy, pokud jsem si správně vyčetl parametry, trochu změnilo, konkrétně teďka 854 na 480 pixelů, opět se jedná o IPS display, takže se stojí rozhodně za pochvalu to, že se nejedná o nějakou levnou technologii, a můžu takto na první pohled ohodnotit, že i pozorovací úhly a podání barev budou pravděpodobně na dobré standardní úrovni, takže za to Huawei chválíme. Pod displejem tady už jsem zmiňoval trojici dotykových tlačítek, pro Android celkem klasická šipka zpět, domeček a kontextové menu. Nahoře reproduktor, přední kamerka pro videohovory a nechybí samozřejmě ani senzory a tak podobně, jak jsme zvyklí. Na pravé straně bohužel opět chybí spouč fotoaparátu, což je neduch všech Android telefonů, nahoře 3,5 mm jack, po levé straně potom se nám přemístilo oproti té G600 z pravé strany na levou stranu právě tlačítka na zamykání displeje a regulaci hlasitosti. Pravděpodobně se Huawei tady snaží o to, že ten telefon budete spíše tedy ovládat dvěma rukama, to znamená v levé ruce ho budete jako typický pravák držet, tak to budete mít na tom palci levé ruky přístupná ty tlačítka a pravou rukou ho budete ovládat ten displej. Potom ještě na pravé straně dole tady máme systémový micro USB konektor, no a to je tady z té konektorové výbavy všechno. Když se potom podíváme na záda, ta vypadají celkem zajímavé, je to tedy jeden z takových těch designových změn oproti tomu předchozímu Huawei. Vidíte, že ta bílá varianta byla taková to spíše lesklá, ta tmavá, pokud si pamatujete, kterou jsme recenzovali, byla potom taková drsnější matná. Každopádně tady Huawei přináší takovéto trošičku nový designový styl. Nachází se zde takové jemné vroubkování v tomto směru, takové souběžné čáry tady jsou a je tady takto zvýrazněný fotoaparát, který má rozlišení potom 5 megapixelů, což je malé zhoršení oproti té G600, jinak nabízí stále autofokus při světlovací LED diodu a vidíte, že vlevo od něj se nachází i hlasitý reproduktor. Oproti 600 ale nabízí trošičku vyšší možnost rozlišení pro natáčení svého videa, konkrétně díky grafickému akcelerátoru a tedy celému chipsetu nabízí možnost natáčet videa v rozlišení 720. Což je tedy určité zlepšení, za to chválíme. Vidíte tady opět logo DTS, to znamená, pravděpodobně se setkáme opět s celkem dobrým a hlasitým podáním zvuku. Zkusíme si sundat i zadní kryt, abychom se podívali dovnitř. Tam totiž najdeme i kapacitu nebo baterie, která má bohužel trošičku nižší kapacitu baterie oproti předchozí 600. Ta se blížila jí kapacita k někam až k 2000 mAh. 510 bohužel ponížila na 1700 mAh, což je trochu škoda. Přece jen výdrž se nám na té G600 docela líbila, takže tady je trochu škoda, že Huawei dělal kompromisy. Každopádně takový je fakt. Máme tady i slot na microSD kartu, kterou rozšíříme interní paměť, která čítá 4 GB a je tady i slot na klasickou velkou SIM kartu. To je asi tedy všechno zajímavé z té vnitřní strany a pojďme se už věnovat trochu i další výbavě toho telefonu. Já už jsem nakousával, že se tam nachází trošičku jiný chipset než v té předchozí G600, kde jsme měli Snapdragon. Tady máme procesor od MediaTeku, konkrétně se jedná o dvojádro taktované na 1,2 GHz a grafický akcelerátor tady slouží jako PowerVR, tedy od grafický akcelerátor od Emotionu. Paměť RAM je potom 512 MB, což je o pár MB tedy méně než u té 600, ale myslím si, že to nebude žádný zásadní rozdíl. No a to je tedy, myslím, všechno z té hardware výbavy a pojďme už se podívat konkrétně i na samotný Android.
Nyní už se díváte na úvodní obrazovku Androidu 4.1, které je ovšem upraveno o nové uživatelské prostředí, které Huawei představil na veletrhu IFA v Berlíně před pár měsíci. Jedná se o to známé Emotion UI. Vy jste se s ním měli zatím možnost setkat pouze dobrovolně u telefonu P1, kde jste si mohli tuto nástavbu nainstalovat v beta verzi. Vypadá to tedy, že konečně G500 a také Y300, které se k nám na trh teprve chystají, s těmito prostředími už konečně přijdou jako výchozími na náš trh, takže se pojďme v rychlosti podívat, co toto prostředí vůbec obnáší. Možná pro začátek začneme úplně na zamykací obrazovce. Ta nevypadá nějak nestandardně, velice podobná tomu, co nabízejí i jiné telefony, i ty od Huawei. To znamená, pohybem nahoru nebo dolů můžeme telefon odemknout klasicky. Potom pohybem tady toho prostředního kroužku doprava se dostaneme i hned do SMSek. No a jak jste si mohli všimnout, pohybem doleva se dostaneme tady na číselní hovoru, odkud můžeme vytáčet hovory, případně tady sledovat historii naposledy uskutečněných hovorů. To je celkem klasika. Pojďme se tady podívat na to, co je nové, a Huawei se tady snažil razit trošičku jinou filozofii vůbec přístupu k tomu Androidu, protože si můžete všimnout, že tady úplně postrádáme ikonku pro přechod do toho běžného menu, neboli nabídky všech aplikací. To Huawei po vzoru iPhoneu neboli jeho iOS trochu vyhodil a máme zde prostě všechny aplikace naskládané na těchto plochách. Dále už je to potom ale čistý Android, to znamená, máte zde možnost si kromě těch ikonek dávat i vlastní widgety, to znamená, tady máme jeden takový ten hlavní widget přímo od Huawei, který si můžete samozřejmě také přizpůsobovat. Tady touto tuštičkou si můžeme vybrat, jaké konkrétní části těch widgetů tam můžeme mít, takže já si tady například skryji widget s hudbou a dám si tady například další hodiny, i když tam už jedny mám. To tady záleží na vás. Nechybí samozřejmě potom výbava i dalších klasických androidových widgetů. Vidíte, že tady máme nějaké hodiny od Huawei, no a potom nechybí samozřejmě ani klasická nabídka těch vystavěných widgetů, které najdeme v každém Androidu. To znamená tady nějaký Gmail, počasí, nastavování a tak podobně, to tedy není nic nového. Na horním panelu opět nechybí tady klasická a praktická lišta pro rychlé nastavení, ve které se dá takto posouvat, takže vidíte, že těch možností je tady mnohem více a máme možnost si to i přizpůsobit a přidat tady i další zkratky, takže vidíte, že pokud nebudete chtít například tady regulovat jas, tak by to mělo jít takto hodit pryč, pokud se mi to povede, a dát si tam něco jiného místo toho, takže celkem pěkné možnosti přizpůsobení. Jinak klasická ta aplikační výbava je už potom celkem běžná, můžeme se v rychlosti tady podívat, co tady máme v nabídce, ovšem ale připomínám, že se ještě asi nemusí jednat úplně o finální kousek, takže nějaké hodnocení aplikační výbavy se necháme až na podrobnější recenzi. V rychlosti se můžeme zastavit například u internetového prohlížeče a zkontrolovat si, jak rychle nám funguje. My jsme tady teď připojení přes náš Wi-Fi hotspot na druhém telefonu, takže doufám, že se nám mobile.cz rychle načte, abychom si mohli ukázat, jak si počíná tento nový telefon od Huawei s zpracováním stránek. Vidíte, že se to nějak nemá k tomu, aby se to načetlo, takže na to nebudeme čekat. Podíváme se například ještě na fotoaparát, jestli tady Huawei přinesl nějaké nové změny a vypadá to, že ne, že to prostředí je podobné jako například na té zmiňované G600, to znamená po levé straně možnosti nastavení. Tady vidíte například i teď jsme v režimu natáčení videa a vidíte, že i když jsem říkal tedy, že ten telefon by měl nabízet možnost natáčet videa v rozlišení 720p, tak tady v nastavení máme rozlišení pouze VGA, takže teďka nevím tedy, jestli je to tím, že máme zde ještě nějaký nefinální software, nebo to tak bude i ve skutečnosti, to tedy si ověříme až potom v recenzi. Každopádně tedy tuto informaci ještě berte jako takovou nefinální. Tady vidíte potom prostředí fotoaparátu, můžete si všimnout, že rychlost pořizování fotografií je celkem dobrá. Stejně tak tady nechybí možnost, kterou známe právě z Androidu Jelly Bean, tak to rychle se dostat na poslední náhledy, zahodit fotku. To tedy nejsou žádné výrazné novinky. S Jelly Beanem například tady souvisí to, že bychom tady měli mít přítomný například hub Google Now, který tedy jsem ani se přiznám neskoušel, jak se vyvolává. Každopádně teoreticky byste tady měl nacházet, ale tady teďka nevím, jak se dá vyvolat. Každopádně opravdu to ta úprava od Huawei je celkem extenzivní, to znamená pokročila. Uvidíme tedy potom při dalším testování, jak se nám bude líbit. Každopádně na první dotyk můžu říct, že to působí celkem plynule a i když se jedná o telefon nižší třídy, nebo spíše tedy té nižší střední třídy, tak ta rychlost je celkem bezproblémová.
Kdybychom si telefon měli po pár minutách zkušenosti a možnosti, kdy jsme si ho měli možnost vyzkoušet, zhodnotit, tak řeknu, že se jedná o velice sympatický telefon, který bude navazovat právě už na tu několikrát zmiňovanou G600. Oproti ní bohužel přináší několik kompromisů, tím asi největším bych zmínil právě kapacitu baterie, což si myslím, že je trochu škoda, že Huawei zde trochu polevil. Každopádně jinak se jedná o designově celkem zajímavý telefon a i ten výkon a například i nová uživatelská nástavba Motion UI vás rozhodně může zajmout. Co se týče ceny a dostupnosti, pak zmíním, že ten telefon by právě měl být nasazen s podobnou cenovkou jako ta G600, která se v současné době prodává za 7000 korun, takže uvidíme. No a co se týče dostupnosti, tak ten telefon by se k nám měl dostat někdy na začátku druhého čtvrtletí, to znamená pravděpodobně možná už březen. My se tedy těšíme a doufáme, že se nám tento telefon dostane i na podrobnější recenzi. To byl tedy první pohled na Huawei Ascend G510 na mobilenet.cz.